bych normál. Já druhou vezmu. Ten je unavený. Já včera. Byl poprvé u jezírek. Vy jste byli vlastně venku, já vím, co jsi mi říkala. Nechoď to z druhé strany. Čekám, co vymyslí, jako. Adný. Adný. Dobrý, že? No. Adný. Až tak asi nemůžu. Já si myslím, že nemusíš, aby si to...